Čahoj, čas dana na zdar u dalšího Lemplova pokračování ve hře Car Mechanic Simulator 2021 s naší Audi. Jenomže, máme tady takový menší problém, který se vyskyt. Já se tu Audi pokusím poskládat, co nejvíc to půjde. Jenomže, to uvidíte za chvíli, já je budu předbíhat. Takže, nám tady zbývá posledních pár dílů. Tak, hele, relátka, jdeme na to, jo, takže relátko typu B, to ani nebudeme zkoušet, protože ho nemáme, typ C máme, to víš, že jo, yes, Bčko nemáme, hele, pojistky, všechny musíme dát 100%, já tady nechci, hele, pojistka typu B, jo, jsem nechtěl, krucinál. Tak. Můžeme montovat. Jo, takže potřebujeme Cčko. Ačko. A Bčko. A relátka typu B. Takže to všechno máme po třech, po čtyřech dílech. Hele, a typ C nám chybí taky. Takže jdeme do obchodu s elektrikou. Vymažeme všechno to, co nepotřebujeme. A jedeme, hele. Dáme to čtyřikrát. Cčko, to můžem. Ty pojistky stojí 0,0 nic, jako. Tak, typ A. To si dáme taky. Bčko. Těch si dáme jaký víc. Cčko. Těch si nějaký nakoupíme, ať máme do zásoby. Nasázíme to tam. Tak, hele, relé typu C, relé typu B, už nám tady zbývají jenom ty pojistky. Tak, jasně, a tady jsme komplet. Tak, máme zadeklováno, teď se tady podíváme, co nám tady chybí. Nechybí nám nic, krom toho, že potřebujeme doplnit nádržku a tím bychom teda skončili v přední části vozu. Nejspíš, jak to tak vypadá. Jo, já jsem si pro vás samozřejmě připravil ještě nějaký překvapení dneska. Ale to si necháme za chvilku. Tak, hele, přední část hotová. Můžeme zavřít. Teďka si tady otevřeme seznam. Jo, ale tady nám něco málo chybí. Už toho moc není, jo. Tak, teďka jdeme na tu zadní část. No, tady právě se nachází ten náš problém, jo. Jestli schválně uhodnete, co máme za problém. Já už jsem to prozradil v jednom komentáři, ale já nechci předbíhat. Tak, zvedneme to nahoru. Jasně. Dáme montovat. Hele, tohle nemáme. Tohle nemáme. A ještě něco. A tohle nemáme. Tak, já bych vymazal ten seznam. Necháme si tady jenom ty dvě věci. Přesuneme se do klasického obchodu. Koupíme tyhle ty dva díly. Dvakrát. Navočkujeme to tam. Schválně mi napiš do komentáře, co tady chybí. V tom autě. Pokud sleduješ pravidelně, tak si z toho mohl všimnout. Tak, hele, kryt motoru, součást vozu. Tohle vůbec nevím, co je jako součást vozu 1. Takže uvidíme. Dáme to dolů, asi. Nejspíš. Jo, to můžeme dát dolů. Já jsem zhravý, co to auto udělá, jo. Na to jsem fakt zvědavý. Hele, kryt motoru, součást vozu 1. Zadní nárazník. Tak. A měli bychom být komplet. Sedadlo, volant, zadní poznávací značka. OK. Takže. Dáme si tohle. Ne, moment. Jo, tak tady budeme vybírat sedačky. Co mi tam dáme? Dáme tam
koupíme prázdnou. Hodíme ji tam. Teďka bych to auto potřeboval přesunout někam. Prčice, já to auto potřebuji přesunout. Dáme si ho na parkoviště. OK. Počkej. Kam jsem to auto poslal? Já jsem to zvoral. Ty kráso. Přesunu do garáže. No, tady je to překvapení, ale to jsem nechtěl. Já se totiž potřebuju dostat dovnitř. Hele. Tady mám totiž další auto. Tohle. Můžeme přesunout. Dáme ho na myčku. Protože ho stejně budeme mít, ale to je jedno. A já teďka potřebuju tu Audinu přesunout ven. Vjezd před garáž. To by možná mohlo klapnout. Tak. Hele, a teď jak jsme na tom s těma sedačkama, jo? Já jsem to nikdy nemontoval, já se přiznám. Ale povím, že tam potřebuji dát volant. Potřebuji tam dát sedačky. Takže stav vozidla. Kožené sedadlo 11D a volant M3. 11D a volant M3, jo. 11D. Kožené sedadlo 11D. Dvakrát. Tak, a volant M3. Takže zkusíme tady napsat volant. Hele, máme. Volant M3. Volant M3. Tak, a teďka co s tím? Normální režim nefunguje. Montáž karoserie. Demontáž karoserie. Interiér a dodatečné díly. Hele. Yes. A můžeme to tam cpát. Tak. A měli bychom to mít hotový. Já nechci demontáž interiéru. Já to chci zavřít. Tak. Jak jsme na tom? Hele, auto je 100%. Jenomže. A jí chybí motor. Haha. Tady jenom dekl. To je prostě takový problém tohohle auta. Ale víte, co já zkusím? Já to zkusím nastartovat. V motoru není žádný olej. To je přesně ono, že jo? Takže my se tady můžeme akorát leda tak pokochat. Zavřít dveře. A dát prodej auta. Zisk 54 tisíc. Prodat vůz. Tak. Ale, abych vás neošidil, tak jsem tady pořídil tuhletu fajnovou M5. Jak si můžeš všimnout, tak motor má. Jo? Já nevím, jestli to dá startovat. Zkusíme, v motoru není žádný olej. Dobře. Tak ho tam dolejem. To by nebylo BMW. Ty kráso. Co to zase je tohle? Počkej, kapota jde. Já to musím vyndat, jo. Cože? Nalejem tam volej. A zkusíme to nastartovat. Uděláme si tady v dnešním díle takovou přehlídku toho, co vás čeká v nadcházejících dílech. No, já jsem se rozhodl po tom neúspěšným autě Audi R8, že to pojmem trošku jinak. A zkusíme si tady prostě takhle pár aut.
A on to nestartuje. Stejně to nestartuje. Proč to nestartuje? Připadá mi, že to nemá baterku. He, to víš, jo. A dáme ji tam. Nádrž posilovače řízení, nemám díly. He, ono to auto je celý takový rozebraný nějaký. No, a nic. Zapalovací cívka, hele, tak tady v tom autě. To chybí úplně mrtě. Ale, jako Audi R8 jsme koupili nekompletní, totálně. A jenom se to zvrtlo na tom motoru. Pak tady máme auto. Schválně mi napište do komentáře, který auto mám začít jako první. Mám tady auto a to je zakázkový auto. Je to VR6. A je to... Jo. Je to normálně braný jako servis. Tak jestli si dáme jedno servisový auto. No. Potom. Tady máme tohle. Golf GTI. Hele, taky má motor. Jenom bych řekl, že tady toho bude zase trošku jako pár chybět. No, aby toho nebylo málo, tak se přesuneme na parkoviště. Do uličky. Hele, ulička 2. Si můžeme koupit za 25 tisíc. A půjdeme doma do uličky. Já vám ukážu ty poklady, který jsem jako stihnu za tu dobu, co to hraju, pořídit. Pojďme se na to podívat. Já jsem ještě jako hodně nakupoval ve chvíli, kdy ještě jsem neměl jako v hlavě tu myšlenku s těma módama. Takže tady máme třeba takovýhle auto. Jo, pak tady máme třeba takovýhle auto, Salem. Jo, ale zase, to je prostě auto, který jsme jako sebrali někde v garáži a je to prostě jako originál ve hře. Jo. Všechno to jsou takovýhle vraky, který jsme všelijak našli v garážích. Ale to prostě není zajímavý, jo. To je třeba bez kola tohle. Ve vozidle chybí kolo. Pak tady máme Salem Flamo. Prostě nějaký střep, úplně vrak, největší. Jo. Ale to prostě... To jsou ty originál auta ve hře. Nějaký SEO. Vůbec nevím, co to je. Vypadá to strašně. Jo, oni to jsou dvě ty pětistovky, jak to bychom možná mohli rozebrat. Rozebrat ty auta na díly a sesmolit z toho jako jedno. Nebo něco. Něco bychom s tím jako mohli vymyslet. Ale to samozřejmě záleží na vás. A co mi napíšete za komentáře. Hele. Pak tady máme prostě nějakou sportovní káru. Ale. He, pro fanšmekry. Tady máme dva Volkswageny. Mrkejte na to. No, hele. A to je prostě problém. Jo. Prostě není motor. B6 turbo. To je hotovo. Takže dáme zobrazit vůz. Dáme pokračovat. Nebo to nejde ani, hele. Hele. Problém s následujícími aktivitami. Je. Krucinál, teď jsem z toho vyskočil. Tak se vrátíme zpátky. Tak tenhle ten Volkswagen, ten vám za první neukážu. A za druhý ho prodám. Takže to nic. Ale mám tady Volkswagen Beetle Type 1. Hele, dáme zobrazit. Možná. Hele. Motor B6. Prostě to je průser, no. Pokud víte, jak tohle z toho řešit, nebo co s tím, tak mi napište do komentáře. A já se to pokusím ještě nějak vyřešit. Verze vozu, Policaj Wagen. To je docela škoda. Ale já bych mohl ještě udělat jednu věc, já bych mohl přesunout do garáže. Tady se teďka přesuneme zpátky do naší garáže, kam jsme teďka přesunuli to auto. A můžeme se na něj aspoň podívat, když už jako nic jinýho. Dáme pokračovat. Už ho tady nemám. Hele, to je on.
Tak to je hustý. No to má normálně maják. A nějaký bordel. Tady nic. No, a motor klasika, že jo. Neuděláme s tím vůbec nic, no. Tak jo, no. Tak já zkusím nějak vyřešit ten problém s těma motorama. Ale tady toho bavoráka toho... Toho tady máme, jo. Tak jo. Pište mi komentáře, pište mi vaše nějaký jakýkoliv postřehy nebo názory. A já se budu těšit u dalšího videa, který samozřejmě vyjde asi co nejdřív. Pokud jsi dokoukal až sem, dej palec a mrkni na moje další videa.